Šťoupí do něj. Já nechci jít, natáčej nás. Mladý Milan SMSkuje těm svým babám. Ten ještě nepřestal, jo, od té doby. Ne, Červeč, kus, jak jste přijel. Ale Davide, tady k těm balíkům se nedostane, že by se posral. A jak jdeš tam moc daleko, tam od toho rohu? Tady pojedeš úplně venkem. To jo, tam ti to vynesu. Tam. To zkusit, tady, tady pojedeš, tady se bude jezdit tady, Davide. Mě to ukáž, jak to projíždí. Tady to strhneš. Tady tě to vynese takhle. Takhle bych to viděl. Nenatáčej mě! Da sahen wir den 115, Martin Landereit auf Platz 3. Gestern eine 51,53. 40 Stunden. Und wir sehen hier das letzte Fahrzeug, die 229 in der Klasse C2. Meistert diese Kurve im gekonnten dritten Ausgang. Konnte dennoch genug Speed mitnehmen. Die 229 ist der Janis Lipatski, der hier aus Litauen gestern mit der Ty klouby dva. Málo mení ty dva klouby, tak pojď. Jeli jste poslední, to je. Přímo tam není. Vždyť jsme dvakrát jsme se vraceli. Jo. No jednou po vás, jednou po vás.